Takže ahoj, tady hned se takový divný video trošku. Pokud slyšíte v pozadí takový divný šumění, nevím, čím to je. Včera jsem se rozhodl natočit video a najednou mi v žádných jiných mi to nedělalo. To šumí to, není tam nic slyšet. A nevím, jak se toho zbavit, tak jestli byste mi mohli nějak poradit, abych mohl točit dál, protože s tím šuměním videa nemají smysl. Jo. Rozhodl jsem se natočit na Wolfenstein, ale nějak... Zkusil jsem na to, jestli byste někdo fakt věděl, jak mi poradit, aby to fungovalo, tak bych byl moc rád. Tak se zatím mějte. Čau.